Helenka Smrkovská je předsedkyní zapsaného spolku Klubko s dětí pomáhá. Ten spolek pomáhá třeba tak, že už je takovou krásnou kočku ze srdce. Helenko, v čem spočívá vaše činnost? Stando, naše činnost spočívá v tom, že pomáháme dětem v azylových domech, dětských domovech a kojeneckých ústavech. No a jak to děláte? No, děláme to tak, že šijeme třeba takovýhle polštářky, háčkujeme takovýhle medvídky, různé hračky, něco prodáme, něco dětem darujeme, šijeme i oblečení a takhle různě. A jak probíhá financování vašeho spolku? Tak financování našeho spolku probíhá tak, že jsme vlastně vytvořili také jehdlého medvídka, kterýho teda prodáváme. Medvídek je v hodnotě 130 korun se prodává a to nám pomáhá vlastně získávat finance. No, já jsem kolem tebe viděl takové sympatické dámy. Tyhle sympatické dámy pletou háčku a pomáhají, ale většina žen je vlastně skrytá na Facebooku a pomáhají vlastně některé ženy ani neznám podle vidění, jenom protože si s nima píšu, ale pomáhají. Takže ty si vlastně do toho projektu zatáhla lidi, kterým si tak trochu pomohla vytvořit náplň života. Z celé republiky lidi. A jsou to ženy, které jsou třeba nemocné, jsou v invalidních důchodech, na mateřských důchodech. A jsou to lidi, kteří ani oni sami neoplývají penězma, ale chtějí pomoct. Kolik vás je? No, hodně. Aktivních žen je takových 200, bych řekla. Ale střídají se. Po každý je to někdo jiný, který jde pomoct, ale pořád dál a dál přibývají další. Tak jak to všichni známe, tak v České republice se vždycky najde někdo, kdo nejenže nepomáhá, ale taky trochu škodí. Setkali jste se s takovým případem? To máš pravdu, Stando, už jsme se taky setkali s takovým případem. Jsou to lidi, kteří nám škodí, občas i mý osobně škodí, ale nad tím se člověk asi musí poznít a musí bojovat dál. Tak je to taková ta naše uprděná česká malost. To asi jo, Stando. Kdyby někdo chtěl získat nějaké informace nebo se zapojit do toho bohulibého projektu, tak kam se má obrátit? Může se obrátit na webové stránky www.azylaček.cz a může vlastně na Facebooku, mě najde pod mým jménem Helena Smrkovská, kde máme skupinku Klub Kosinčí pomáhá a vlastně, když každý člověk je to otevřený světu, každý člověk tam může vstoupit a může pomoct. Může i přispět finančně. Máme tam transparentní účet, který je teda viditelný úplně každému. Já tam prostě nafotím i faktury, všechno, prostě co se děje na tom účtu, je to všechno zviditelněné. Lenko, děkuji za rozhovor. No a vy jste to viděli a slyšeli. Klubko z dětí pomáhá a pomáhat můžete i vy.